Tak co teda je v tom trezoru? Dobře, tak podívejme se, co je uvnitř. Ha, to vypadá jako dopis nebo co. Takže, drahý otče, chtěla jsem ti popřát šťastné narozeniny, jo? Krásné narozeniny, vždycky jsi tak milý a moc tě miluju. Doufám, že budeš žít až do 100 roku. Miluji tě, Rajfa. To jsem napsala svému tatínkovi, když mi bylo 8 roků. Tati, proč by si něco takového dětského a stupidního nechával? No, jsou tu i další papíry. Plán atentátu na Garan. Jakmile otrávím královnu, trůn bude můj. Spirituální moc, kterou získám z pokladu, podpoří mé nároky. Mezitím tajná policie se mají velice jako Mezitím má tajná policie dohlížet na Garan. Tohle je plán na jeho převrat. Co? Dejte mi to! Já tomu nerozumím. Zdá se, že minister spravedlnosti Inga plánoval útok na královnu. Tohle nemůže být pravda. Otec by nikdy mámě neublížil. Chudák Rajfa, to asi musí být velký šok. A co je tohle? Je tady taky fotografie. Je to nějaká žena a dítě, zajímalo by někdo, to je? A úplně vlevo je tam nějaká knížka právnická a je na ní značka Defiant Dragons. Moment! To je... Vaše benevolence? Jak? Jak to může... Princezno Rajfo! Vypadá neuvěřitelně bledě. Vaše benevolence, jste v pohodě? V pohodě? Jak můžu být v pohodě? Ha? Vše, v co jsem kdy věřila, všechno to byly lži. Já se obávám, že vám nerozumím, o čem to zatraceně mluví. Můžu se vás zeptat, kdo je žena na tomhle obrázku? Jak bych to měla vědět? Přijde mi, že jsem nevěděla nic o tom, co se dělo. To nevypadá, že z ní moc informací nedostanu, že z ní něco dostanu, když je taková. Mami. Ha? Musím se zeptat své mámy o tom tajemství, které skrývá. Jaké tajemství? Já musím jít s Bohem. Moment! Co to mělo jako být? Skoro jako kdyby její mysl byla někde úplně jinde. No zdá se, že tahle fotografie jej fakt naštvala. Zajímalo mě, kdo ta dáma na tom obrázku je. Stop! Šandu, vrať se sem! Aha. Moment, to zní jako Albi a Šandu. To je zvláštní, když přece obyčejní lidé sem nemají přístup. Zajímalo by mě, co se děje. Takže asi mám vylézt ven? Kde pak? Tady. Ne, jo? Jo, ano. 16. května, Garan Palace, Royal Residence. No! Edgeworthe! A je. Já doufám, že jeden z vás mi to vysvětlí. Je mi to tak líto.
Čau, Albi. Ne, Šandu, zlý pejsek, nech to oblečení toho pána. Kdybyste byl tak laskav a odstranil svého psa z mé kravaty. Okamžitě, pane, jenom držte a... A? Trh. Ne, přestaňte to takhle tahat, teď jenom natáhnete to vlák. No tak, Šandu, pust se té kravato něčeho. To nám nepomůže. Budu muset asi zabrat víc, takže... Jedna, dva... Moment, co to chceš? Tři! No tak! On se dusí, Edgeworth. Já jsem čekal, že to bude mít ukousnutý, jsem zklamán. By se mě ta snažil zabít? Je mi to opravdu líto, pane. Já, můj pes má tak nějak ve zvyku útočit na takovéhle věci. Možná, že by se kvůli sám sobě měl radši držet takovým tradičnějších cílů, jako jsou auta nebo ocas. A co je horší, že dneska se sem proplížil a ukradl nějaký divně vypadající klouborec, to je přece té její služebné. Nevím, co už mám s ním dělat. Zlý pes, velice zlý pes. No moment, ten klobouk jsem přece už někdy viděl. Albi, ukázal bys mi ještě jednou ten klobouk. Jasně. Moment, není to... No jistě, že je. Není to náhodou klobouk na jiný? Ale já jsem si myslel, že zmizela. Šandu ho od někoho ukradl. Albi, a jak přesně to Albi získal? Dovolte mi to vysvětlit. Všechno to začalo zatímco jsme byli dneska na procházce bazarem, jako tržištěm. Najednou Dac se objevil z té kanalizace. Ha! Wow! Jo, klepeta Defiant Dragoons, klepeta. That's our ball are is here. Vypadá jako úplný demen. Tak co, nechtěl bys se k nám přidat, chlapče? Ha? Huh? Přirozeně jsem byl tím zvláštním setkáním velice znervózněn. Ústup pse garantského režimu. Aha, ale tohle je můj pes, Šandu. Defiant Dragons mají tajnou zbraň. Dragon Snoop Snaps. Ačiu! Wow! Aha, tyjo, podívej se na svůj výraz, to byla klasika. No to bylo jako typický. Ten náhlý výbuch těch... Ten výbuch vyděsil Šandua a utekl mi někam mezi lidi. A Šandu, vrať se sem. To tě naučí ty garantský psisko. Hej, vy tam, co si myslíte, že děláte? To není dobrý. A v tu chvíli... Od někud přiběhl policista a zahnal Dace pryč. To se stalo zhruba ve 2 odpoledne, jestli si dobře vzpomínám.
Já se ani nebudu pokoušet předstírat, že vím, co se Dad snažil provést. Běžel jsem hned za Shanduem a když jsem se konečně s ním setkal, nebo když jsem ho konečně dohnal tady na náměstí tohohle, na dvoře tohoto paláce, měl to v tlamě. Ve 2 hodiny, to je zhruba hodinu před tím, než zemřel ministr. A Narnia přece měla zmizet po vraždě, ale tohle by spíš její zmizení, ne, což by znamenalo, že byla ve 2 hodiny, nebo kolem 2 hodiny tady v paláci. No. No vlastně, právě jsem si vzpomněl, že v tu dobu jsem viděl taky něco docela úžasného. Něco úžasného? Tak Albi, a co to bylo, co jsi viděl tak úžasného? No, viděl jsem, jak její eminence královna Garan vyvolává ducha. To je opravdu takový důležitý, že vidíš, jak ona někoho vyvolává. No to se vsaďte, že jo, protože normální člověk nikdy nemá být jakoby svědkem posvátného rituálu. A můžeš mi říct víc? Samozřejmě, vždycky to rád vysvětlím. Věřím, že to bylo zhruba dneska ve 14.10. Ztratil jsem se někde tady v paláci, kdy jsem hledal Shandua. Shashdua, vlastně. Kde to jsem? Mám z toho divný pocit. Kam mohl zmizet Shashdu? Já furt je Shandu, že? A on je to Shashdu. Když jsem hledal, nahlédl jsem do jednoho malého pokoje a v tu chvíli jsem viděl královnu Garan. Vyvolávala ducha krále vedlejšího království. Viděl jsem, jak se transformovala přímo před mýma očima. Byl jsem tak nadšený, že jsem si to vyfotil. Ty jsi to vyfotil? Já vím, že jsem neměl, ale nemohl jsem si pomoct. Mezi tímhle a pokladnicí přiznám se, že Albi není úplně jakoby vzor spolehlivosti nebo jako dodržování pravidel, něco v tomhle smyslu. Ten rituál vyvolávání skončil zhruba někdy poté, takže jsem utekl před tím, než mě někdo mohl zpozorovat. Ale teď tě mohli znova zatknout, víš to? Jo, já vím. Nicméně, tady máte kopii té fotky, jenom nikomu neříkejte, že jsem to fotil já. Občas se bojím, co bude dělat v budoucnosti. Nebo jaká je jeho budoucnost. A proč vyvolávala cizího krále? Když o tom tak přemýšlím, jak ses vůbec ty a Shashdu dostal dovnitř? Když přece pro normální občany to není přístupné. Dovolte mi to vysvětlit. Aj. Existuje způsob, jak se sem dostat z tržiště, ale je to docela uzonký prostor, nebo je to docela těsné a těsno. Shashdu se tam bez problému vleze, ale kdokoliv větší než já má smůlu. To neříkej, nebo nepovídej. Jo, součástí jedna ze stěn paláce je poškozená a je tam v ní díra, pomocí níž mohu vlézt dovnitř. Pokračuj. Hehehe, vsadil se, že nevíte, že tady mají docela dobré jídlo. A takže to není poprvé, co jsi tady, že? Protože vstup na cizí pozemek je nelegální, víš to? Ne, tak to není, já jsem nechtěl nikomu ublížit. Já jsem chtěl pomoci změnit toto království. Co ti myslíš? No, po tom soudu se slečnou Fejovou se začal přemýšlet, jakože možná, že je něco, co bych mohl udělat, abych také pomohl revoluci. Mind Soul, ha? Ta tragédie nám pomohla jenom kvůli tomu, jak pokroucený se stal legální systém Kurein. Ne, ta tragédie pomohla jenom pochopit lidem, jak pokroucený to je. Jak naprosto bláznost tvé
odvát něčí život z takového důvodu. Musí být jiný způsob, jak skrýt zločin. A přesto, když jsem to udělal, kdybych to udělal, moje žena by mě okamžitě bránila. A když se to začalo řešit u soudu, okamžitě by utrpěla stejný osud jako já vzhledem k Defense Culpability Actu. Tím pádem bych nemohl žít s vědomím, že byla odsouzena, protože kvůli tomu odpornému chlapovi. To nemůže být. Jenom jsem jednala podle zákonu našeho království, všechno to bylo. Takže DC Act vedl k falešným obviněním proti Máji a ke sebevraždě nejvyššího kněze. Ale ten soud také způsobil, že se veřejnost začala ptát, jak to momentálně, nebo respektive začala veřejnost spochybňovat současný stav věcí. A zdá se, že dokonce i Albi má na to docela velký názor, silný názor. Věděl jsem, že musí být něco, co bych mohl udělat, abych pomohl. A v tu chvíli jsem si vzpomněl na tu díru ve stěně paláce a začal jsem si říkat, možná, že bych se mohl proplížit dovnitř a vyfotit jednoho z těch královských, který má v plánu něco nekalého. Jenom jsem chtěl udělat svoji část. Zdá se, že duch revoluce se začíná chytat všech, dokonce i těch nejmladších. Hrajte. Momentum začíná pomaličku růst a ten bod zlomu se velice rychle blíží. Ano, ještě doufám, že tady mají někde Bastilu. Je jenom otázkou času, kdy se tak stane. Souhlasím. A zdá se, že názor veřejnosti na Defiant Dragoon se také začíná měnit. Ale Albi, ty se sem nemůžeš jen tak vetřít. I když je to pro dobro věci, tak to není správné. Dobře, už to znovu neudělám. Albi, je to skutečně všechno, co bys mi chtěl přiznat? Neplánuješ nějakou další neplechu? A když říkám ty, myslím Šaždua. Já nevím, o čem to mluvíte. Hezký pokus, Albi, ale ten důkaz je doslova přímo před námi. Tím chtěl říct? Můžu examinovat jeho? Jo, nemyslí toto? Tady jsou odtisky stop, jak jdou z rezidence. Škoda, že jenom najednou z ničeho nic skončí. Zajímalo by mě, kdo je udělal a kam šel. Aha, já myslel... A mám o tom důkaz? Počkej, mám o tom důkaz? Nemám. Já si myslím, že to byli oni dva, ne? Co to tady převrhli. Albi, jo, náhodou nevíš, co se stalo s tou urnou, že je sražená, nebo že byla sražená k zemi, že ne? Protože jí benevolence mi řekla něco docela zajímavého. Buďte opatrní. Nějaké odporné psísko se dostalo na dvůr a rozlilo tady vodu. Odporné psísko? Přesně tak. Ten spratek tady rozlil celou urnu. Nebo rozsypal celou urnu. To odporné psísko, o kterém mluvila, asi nebude Šíždo, že? Hádám, že je to venku, že pes je venku, no. Omlouvám se, že jsem lhal, ale bál jsem se, že bych měl potíže. Vím, že bych neměl lhát takhle obhájci, nebo právníkovi. Ne, není dobré lhát komukoli. Takže to zkusme od teď říkat jenom pravdu, dobře, Albi? O, pane Rajte, málem jsem zapomněl. Viděl jsem před chvíli páreček Američanů. Měli fakt divné účesy, tak jsem si myslel, že to asi budou vaši přátelé. Jo, opravdu?
zase, že tvůj malý přítel si myslí, že my Američani máme všichni divné účesy. Hádám, že bychom ti asi za to měli poděkovat. Right? No a jak přesně ty jejich vlasy vypadaly? No, byl tady chlap se dvěma jakoby vlasy, pramieny vlasů, který vypadal jako kdyby měl rohy nebo antény. A potom tam byla dáma s dlouhými vlasmi, které vypadaly jako velké oranžové nohy pavouka. Jo, to zní jako Apollo a Athena. A co dělali? No, pobíhali po táboře. Po tržišti. A měli za zadkem nějakou garanskou královskou gardu. Moment, co? Proč je pronásledovala? No, nejsem si jistý, ale mám podezření. Doufám, že jsou v pořádku. Omlouvám se, že jsem vám to neřekl už dřív. Jenom mě to tak vypadlo z mysli, hehe. No, z hlavy. Co tím chtěli říct, že pronásleduje královská garda? Proč je tam Mason di Roa? No. Ti lidi jsou docela, mají výdrž. Jo, dokonce i mě unavili a to se nestává často. A proč vůbec po nás jdou? Apollo, už jsou zase tady. Rychle, schovej se. Hej, kam šel ten roháč a ta Spiderbenka? Ze pavoučnice. Pavoučnice? To nemluví o mně, že ne? To má být jako trik? No jako to se ptáš jako vážně? Víme, že se tady někde schováváte. Apollo, to je divně vypadající pták tam. On snad... Jo, jo, udělal to. Říká se tomu Warbat a... Víš co, řeknu ti to později, až nebudeme být... nás nebudou pronásledovat maskovaní muži. Vylezte, kdekoliv jste! Přidejte nám orb zakladatelky, pokud víte, co je pro vás dobré. No, tak nějak mi došlo, že půjdou po tom orbu. Já nechci vědět, co s námi udělají, pokud nás zajmou. Pokud nás budou grilovat těmi otravnými hlasitými hlasy, tak nevydržím ani první hodinu a přiznám se k čemukoliv, čemu budou chtít, jestli to bude pravda nebo ne. Vylezte ven, vy cizí ďáblové! Tohle už probíhá moc dlouho! Už nechcete přece její eminenci nechat čekat déle! Musíme se odsud dostat. Přece tady musí být někde místo, kde se schováme. No já vím, ale úplně přesně, kde se schováte. Hele, tam je díra do kanalizace. Aha, no jo. Hele, synku, vzpomínáš si na mou kancelář? Jasně, vzpomínám si na tu rozbordaleřenou, blbě osvětlenou místnost. Ta složka, kterou jsem získal, nebo kterou jsem si vytvořil od atentátu na Amaru, tam je. Myslím si, že by ti to mohlo pomoct. Vzpomínáš si, jak se tam dostat? Ateno, vím, kde se schováme. Nás, pojď za mnou. A kam to jdem? Moment, to snad nechceš říct vážně, že půjdem tam. Teď to tam smrdí jako zhnilé vajíce. A ty krysy, co slyším? Nemáme na výběr.
dostanu nás někde do bezpečí, ale je to jediný způsob, jak tam vlézt. Rychle, předtím, než je pozdě. Tohle budu z vás vlasů dostávat věčnost. Je pravda, že jsem tak nějak jako si říkal, kdy budou řešit to, že vlastně ještě nebyli v té Durkově kanceláři. Vypadá to, že jsme je ztratili. Nebo se třásli, to bylo těsný. Durkova kancelář. Jak dlouho to je, co jsem sem naposledy vešel? Tak alespoň jsme teď v bezpečí, ale... Ha, proč je Athéna takhle skroucená v rohu? Dáci? AJ, co tady sakra děláš? No, Garanina královská garda jde po nás. Hahaha, jednou rebel, vždycky rebel. Neboj, režim o tomhle místě neví, takže můžeš být v klidu. Výborně, ale vzhledem k... kdy jsem já součástí rebelie, já jsem se na nic... ničemu neupsal. Apollo. O. Pane Raite, co vy tady děláte? No, viděli jsme vás dva, jak lezete do toho kanálu. Takřka těsně jste unikli těm strážným. Bylo to skoro jako kdybych viděl párek pštrosů, jak zakopává nebo jako zaráží hlavu do písku. Hádám, že to bylo těsnější, než jsem si myslel. Nicméně, teď jsi v bezpečí, takže to na tom skutečně záleží. Jo, a také mám pro vás nějaké důkazy. Díky, pane Raite. From the boss. Takže... Co je vlastně tahle odporná díra, v níž se právě nacházíme? No, je to Safe House Defiant Dragoons a také kdysi dávno známé, co by Sanmadi Law Offices. Aha, no. Myslel jsem si, že to bude jenom náhoda. Ale zase jsem tady, ale jsem zde hlavní žalobce, skrývající se v rebelské základně. A prosím, neříkejte to místní policii, žalobce Edgeworthe. Možná bychom se to mohli porozhlédnout, zatímco tady budeme čekat, než se to nahoře uklidní. Ale no tak, Athéno, přestaň se tam skrývat a pojď mi pomoci prohlédnout si tohle místo. Prosím, řekni mi, že je tu někde sprcha. No, v kuchyni je umyvadlo a má štěstí, třeba bude i mýdlo. Já, proboha, protože jsem se vůbec ptala. jo, teď ani nemám move, to je zajímavá změna. Dobře, no tak pojďme nejprve takhle. Takže Daci, vy tuhle kancelář pořád používáte, jak vidím. Jo. Protože teď je to oficiální HQ Defiant Dragoons. Ale jak říkal Durk, a cituji ho, musíme ho udržet do chvíle, než Kurain bude opět potřebovat obhájce. Obnovení legálního systému do té správné formy skrze povstání. Podle toho dokáže říct, jak moc Durk věří ve svoji rebelii, jak moc v to věří. Tak, jo a AJ, Durk říkal ještě něco dalšího, co by tě mohlo zajímat. Říkal, že doufá, že se vrátíš sem a jednoho dne tu kancelář po něm převezmeš. Převezmu já? No to jsou jeho slova. Možná ale jenom napůl vtipkoval. Durku! Hádej, co jsem slyšel od Peeveeho. AJ se stal obhájcem. Jo, chtěl jsem ti to říct. To určitě bylo kvůli tobě, Durku. No, to si nejsem úplně jistý. Hádám, že už tak nějak na mě zapomněl. O čem to mluvíš? Sadím se, že nemůže se dočkat, až tě bude následovat. Jakož půjde ve tvých šlépějích. Nic by mě neučinilo šťastnějším.
Možná, že jednoho dne se vrátí do Kurein a vezme... Ten pavouk je dobrý. A tuhle kancelář převezme. Akorát spíš je to jenom sen. Durk to vážně říkal? Durk nebyl úplně ideálním otcem, ale neuběhl den, aby na tebe nemyslel, to jsem si jistý. No, dost, jako líp už to být, jako většího důkazu už mít nemůžeš. Durku, a když si pomyslím, že jsem celý život strávil tím, abych se tě snažil zapomenout. Jakmile budeš svobodný, těším se asi hodně dlouze a mile popovídáme. No. A teď tedy vidím minimálně na stole nějakou složku. Zajímalo by mě, co v ní je. A je plná ale novinových článků. Zdá se, že je to složka dokumentů a informací o atentátu na Amaru. Žhářský incident zahrnuje v sobě i soukromé rezidence Amary. Amaru někdo uspal a tím pádem zemřela během požáru. Na místě činu byl nalezený zapalovač, který má na sobě Durkovy otisky. Takže o tomhle mluvil Durk. Většinou už z toho, co se tady píše, už víme. Tak se podívejme, co tam je dál. Páni, kde tohle všechno sehnal? Je tam něco důležitého? Strana 20. A co tohle? Apollův hudební otec se zapletl do tohoto incidentu a ztratil svůj život. Byl udeřen do hlavy pachatelem. Pas oběti a jakýkoliv obrázek jeho byly spáleny během požáru. Bez toho, aniž bychom viděli jeho skutečné jméno, nemůže být prováděna žádná divination seance. Apollův potulný hudebník, jako otec, byl zapleten do tohoto incidentu a ztratil svůj život. Co? To je o tvém otci, Apollo. No, vypadá to. Ale vlastně to, co se tady píše, tak já o moc víc nevím. Vážně? Jak to? No, Durk vždycky se tomu předmětu, nebo jako tomu tématu vyhýbal. Možná, že si myslel, že jsem příliš mladý. Navíc, vždycky jsem přemýšlel o Durkovi jako o svém otci, takže jsem vlastně o tom nikdy nemluvil. Aha. Ale přesto mám... Je mi tak trochu líto tvého skutečného otce. Můj skutečný otec. Vlastně jsem se nikdy nezajímal, abych se o něm dozvěděl víc. Ale víš, kde máš matku? Ale poté, co jsem viděl tenhle obrázek, tak je pravda, že mě to začíná malinko zajímat. Zajímalo by mě, jestli by mi Dac o tom mohl něco říct. Dobře. Apollo. Jo, vede, tahle složka by se nám mohla hodit. Ale je tam tolik stránek, tak nedokážu říct, co je důležité. Potřebujeme někoho, kdo by nám to pomohl zorganizovat. A myslím si, že vím přesně, koho se zeptat. Někoho jako třeba Phoenixe? Jo, to musím mu předložit, jo. Daci, chtěl jsem se tě zeptat na tuhle fotku. No, to je obrázek tvého otce, kterou Durk našel. A zatraceně si to užil, když po ní šel. Říkal, že hledal všude. Proč? Proč by podstupoval takové trable? Daci, prosím nám, řekni nám všechno, co víš o jeho otci. Výborně, výborně, výborně. Víš, jaký byl můj biologický otec? No, Durk mi jednou o něm vyprávěl. Byl to moderní ten minstrel, jakoby, no ne hudebník, ale takový ten potulný hudebník, ježíš, jak se tomu říká, no nevím.
a chodil po světě a během cest dělal nebo skládal hudbu. Tahle složka také obsahuje pár informací o tom skutečném otci. Sorry, přišla mi SMS. Vždycky, píše se tady, že zemřel během požáru k rezidence královny Amary před 23 lety. Přesně tak. Durk ho tenkrát pozval. Durk je přesně ten typ chlapa, který se dokázal rychle spřátelit s kýmkoliv. Nebo dokáže vlastně. A zdá se, že tvůj otec byl úplně stejný, AJ. Takže to spustili v baru a hned než se znadal, tak Durk ho požádal, aby zahrál pár melodií. A potom, oni to roztočili na baru a potom, aby zaspíval a potom to najednou začalo hořet. Jo. Durk zrovna na chvíli vylezl ven, když se začal požár. Apollo, ty jsi tam byl taky, ale byl jsi pořád jenom dítě. No, vzpomínám si, že jsem o tom slyšel, když jsem byl malý. Jo, je to fakt velká škoda. Tvůj taťka zkrátka si tě jen vzal sebou ten den. A byl jsi s ním, když se ten požár začal. Ale Durk riskoval svůj život, aby tě zachránil. To je skoro jako kdyby mě Durk celý můj život jenom zachraňoval. A všechny věci tvého otce zhořely. Včetně čehokoliv, co by nám pomohlo ho identifikovat. Jak jinak? Vše, co o něm víme, je jenom to, jaké měl umělecké jméno. Nějak Jangly Justice nebo co. Durk dělal všechno, co mohl, aby o něm zjistil... Nebo aby o něm zjistil alespoň to málo, co víme teď. A co má matka? Víš něco o ní? No, jenom víme, že se cestovala s tvým otcem a jmenuje se Lami určitě, ale toho dne dělala zrovna něco vlastního. Takže tedy pravděpodobně ani nevěděla, že můj otec byl s Durkem, ha? Ale teď přece musela snažit zoufale najít po té, co se ty a tvůj otec ztratili. Bez pochyby. Ale atentát na královnu celé království uvrhl do chaosu. Policie byla tak zaplněná tímhle případem, že pravděpodobně jí ani moc nepomohli. Hledali jsme, dokud naše nohy taky nás nezdradili, ale nikdy jsme ji nenašli. A vzhledem k tomu, že všechny věci tvého otce zhořely, neměli jsme žádná vodítka, ani fotografii. A celou dobu tam stojí Phoenix a ví, že Lami je Apollova ta matka, že a má sestru a to je v pohodě. A takhle se stal sirotkem. Ale kdo ví, možná, že tvoje máma četla detaily o požáru v novinách. A možná, že... Jsi myslela, že jsi zemřel společně s otcem. Páni, to jsem neměla tušení, že jsi tímhle vším musel projít, Apollo. Jo, ještě asi tu složku, že? Daci, tahle složka... Mohl by si mi prosím tě pomoci zjistit, co je důležité, na které stránky jsou nejdůležitější? Jasně, můžu. Celou tu věc si pamatuju. Vidíš tuhle stránku? Tady na tuhle se rozhodně vyplatí podívat. No jasně, žalobce Sanmády býval přece členem královské rodiny, že ano? Píše se tu, co by syn teroristy Durka Nahyuta byl vyhnán z královské rodiny. Myšlenka, že hřích otce se přenáší na jejich děti... Aha, myšlenka, že hříchy otce se přenáší na jejich děti, je hluboce zakořeněna v myslích kurinského lidu. Jo. Ale jakmile se stala celá ta věc s Durkem, tak byl vyhnán. Pravděpodobně asi...
si musel projít peklem, jakmile vstoupil do legálního světa. Kvůli celé té věci o tom, že hříchy otce se přenáší na jejich děti? Jo, v očích lidu, Durk není jenom zrádce svého království. Také je terorista, který zabil předchozí královnu. Takže co by jeho syn, Juty, bez pochyby na každém rohu potkává jenom odmítavé pohledy. Tak to musí být pro něho skutečně těžké. Jo, svazek mezi otcem a synem není něco, co by se dalo rozbít, i kdyby si to zkoušel. Ať šel kamkoliv, pravděpodobně byl jenom označován za syna kriminálníka, proto tolik cestoval. Ale i přes to všechno dokázal si udělat své vlastní jméno skrze krev, pot a slzy. Chci říct, podívej se na něj teď, když je teďka hvězdný žalobce, který pracuje na případech po celém světě. Stal se hrdinou a radostí Kurein. Ne, jako hrdostí a radostí Kurein. No tak přesně to je Nahyuta, kterého znám. Super chytrý a ten, který se nikdy nevzdává. Asi musel studovat a bojovat, jako kdyby na tom záležel celý jeho život, aby se dostal tam, kde je dnes. Takže tady bude ještě něco dalšího, jo? Lednička? Jsem překvapený, že tu vidím spoustu předmětů, jakoby elektroniky, je tu i malá televize. No, když o tom mluvíme, tak jsme lidi v Kurein docela vyšokovali, když Plum Punisher Warrior of Neo Twilight Realm byl naposledy v televizi. Chci říct, že to je ta show, kde hrajou herci role Durka a Raifi? Vy jste to přece jakoby narušili to vysílání uprostřed, jako vy jste to vysílání narušili uprostřed, ne? Jo. Všichni ti všichni autoři toho, jo, jediné co autoři toho pořadu každý týden dělají je, že se snaží zrujnovat dobré jméno Defiant Dragoon. Uf. Takže jsme se rozhodli je zasáhnout tam, kde by je to bolelo nejvíc. Tak to muselo být šokující, především pro ty děti, které celý týden čekali, aby se mohli podívat. Chci říct, vždyť ten hlavní nepřítel nebo hlavní záporák celého příběhu je ten, který tu vlastní show unese, no přeruší. Takže asi mám řešit toto, ne? Daci, co je to s tím oltářem? No, tady se modlíme za oběti Defense Culpability Actu. DC Act je odporný zločin, nebo spíš zákon, který odsuzuje na smrt nevinné lidi. Zákon, který měl chránit lidi, je ve skutečnosti posílá do hrobu. Tak to je šílený. Aha. Tak možná ten žebřík? Moment. Neříkej mi, že musíme se vrátit zpátky skrze zase tu kanalizaci. No to je jediný důvod, proč tohle místo je pořád v bezpečí, je protože ty hlavní dveře jsou zadělané. Dobře, tak tu tady budu muset žít, dokud nezačne samotná revoluce. A co kdybych ti řekl, že sem v noci lezou krysy? Tak budeme muset začít revoluci předtím, než se setmí. Vsadím se, že revoluce nečekala, že si získá nového spojence takhle rychle, nebo tímto způsobem. Tak asi to musím prozkoumat všechno. San Marino Offices. Jo, já jsem vybral teda ale ten gauš a ono to bere tu cedulu. To je, kdysi dávno to měl Durk před vezmi. Hele, daci. Slyšel jsem, že kancelář kdysi dávno docela vydělávala. No to teda jo, Durk byl slavný obhájce, který měl konec konců spoustu vítězství. Byl to Dauntless Dragoon, který vždycky soudy otočil zůru nohama. A dokázal získat vítězství a vyrvat ho ze spáru porážky. To mi někoho silně připomíná. Jeho sláva co by obhájce se kdysi dávno rozšířila daleko za hranice Kurein.
Ne, daleko po celém Kurejn. Doufám, že jednoho dne se zase, že jednoho dne nastane den, kdy budeme moci tu ceduli vystavit venku. Dobře, tak asi tuhle knížku. To je stará Durkova právnická knížka. Nebo, no asi jo. Hele, ta značka na tom přebalu vypadá to, jako kdyby tam byla vypálena žhavým železem. Jo, myslím si, že to byl ve skutečnosti protest proti Defense Culpability Actu. Přímo tady se o tom zákonu píše, vidíš? Jo, takže to je ten slavný zákon, o kterém vy furt mluvíte. No, to nám chybělo určitě. Ne? Šmaria, pano, tak toto? Ha? Kdo je to dítě? Aha. No moment, to jsi ty, Apollo. Ty rohy bych poznala kdekoliv. To je skutečně jediný způsob, jak tě kdokoliv pozná. Byl si roztomilý. A kdo je ten velice dobře vypadající mladý muž? No to je Nahyuta, kdysi dávno, když se usmíval. Páni, ten jeho úsměv je nakažlivý. Jo, to si člověk hned vybaví spoustu věcí, když tohle bylo vyfoceno den, kdy jsme šli rybařit. A jaký byl v žalobce Sarmady, když byl mladší? No, byl docela tichý, ale odhodlaný, když šlo o něco, o čem byl přesvědčený. Když se konečně stal žalobcem, byl celý nažavený, aby změnil Kurejn k lepšímu. Ale teď není nic jiného než otrokem Garan. Zdá se, že Dad z toho má o Nahyutovi spoustu co říct. Zeptám se ho na jeho myšlenky později. O. A ještě toto teda? Už jsem v tom. Z toho obrázku královny čouhá nebezpečně vypadající nůž. Kdyby to kdokoliv viděl, tak by si myslel, že Defiant Dragon jsou násilná skupina. To ve skutečnosti jsem se snažil zabít mouchu. Hodil jsem ten nůž a jak letěl, tak nakonec zase zasekl přímo mezi jejíma očima. Chci říct, že to nebylo schválně. Dobře, tak možná teď. Jo. Daci, nebyval jsi Nahyuta členem Defiant Dragoons? Jo. Yuty byl jakoby nová hvězda o Resistance. La Resistance. Prohlášoval, že bude bojovat za naši věc skrze legální systém. Říkal, že se stane žalobcem a dá Ingovi a Garan nádržku tak, jak si zaslouží. Ale teď je... Jo. Jenom loutkou jejího režimu. A nejenom to, ale také bude žalovat svého vlastního otce. To prostě nesedí. Zajímalo mě, co se s ním stalo. No mě taky, ale kdybych měl hádat, řekl bych, že Garan má na něho něco velkého. Jako co? No kéž bych to věděl. Ale zdá se, že Durk o tom ví. Snažil jsem se z něho něco vymáčknout, ale nic nechtěl říct. No vlastně, když o tom tak přemýšlím, Durk říkal. Nahyuta trpí? Ano. Ví, jak na tom je skutečně legální systém Kurejn. Ale něco ho nutí, aby jednal podle vůli Garan a toho trhá na kusy. Pokud to tak je, vsadím se, že Nahyuta s tou žalobou Durka skutečně nechce nic mít. Takže tedy mi věříte v nevinu mého syna? O! Váš syn, chudinka syn, zadržený za zločin, který nespáchal. Sepíšme petici pro vládu, aby ho propustili a prohlásili za nevinného.
O, děkuji vám, jsem navždy vaším dlužníkem. Jo, se píšeme. Kdo to je? Dobrý den, slečno. Vlastně teď paní Inmiová, zase jsem se toho držel, ale víte co, skoro všichni jsou slečny. To je jako plná, ponořená do práce, jak vidím. Ano, ano, mám svůj vlastní boj, který musím vést. Konec konců, je tu spoustu lidí, kteří trpí pod Defense Culpability Actem. Paní Inmiová, prosím, nezapomeňte i na nás. Nezapomenu, hned jak budu schopná, se na to podívám. Daci? Co tady dělá paní Inmiová? No, naslouchá všem, kteří trpí pod falešnými obviněními tohoto režimu. Dáma, jejíž manžel byl uvězněn, rodiče, jejíž syn byl falešně obviněn, pomáhá všem těmto lidem. Takže se snaží pomoci revoluci svým vlastním způsobem. Ano, a díky ní další a další lidé se pomalu nachylují na naši stranu. Všichni lidé, kteří jsou nešťastní s režimem, čekali přesně na tuto šanci. A začínají mluvit v naší podporu. Lidé reagují. A kořeny hnutí rostou. Durkův sen revoluce možná konečně se splní. A co bychom měli dělat s tím orbem zakladatelky? Pravděpodobně ve chvíli, kdy vylezeme ven, narazíme zase na nějaké strážné. Necháte ho tady? No, nemůžeme tu zůstat navždy, takže nás bude muset něco napadnout. No mám to. Proč to nenecháš u sebe ty, Daci? Tady by to mělo být přece v bezpečí, ne? No na mě se můžete spolehnout. Zítra vám to donesu na zítřejší soud do Hall of Justice. A co teď, Apollo? No, musíme... Ne, už jsme docela zjistili, co se stalo před 23 lety. Možná, že bychom měli navštívit Durka. Je tu něco, co bych mu rád ukázal. Já se k vám přidám. Chci si s ním promluvit před zítřejším soudem. Možná, že já bych tedy měl čekat zde. Protože pokud půjdeme jako velká skupina, tak bychom přilákali nežádanou pozornost. No, jako zbytečnou pozornost bychom... Zdravím, synáčku. Přišel jsi navštívit svého tatínka? Čau, Durku. Hádám, že už skončili s tvým výslechem. Jo. Řekl bys si, že Nahyuta dá svému tatínkovi trochu, jako trochu pokoje, ale ne. Vážně do mě šel. Zdá se, že skutečně chtějí získat zpátky ten orb zakladatelky. Když jsem jim nechtěl říct, kde je... Tak jsme skonfiskovali těch pár věcí, které mi zbyly. Moment. On nemá na sobě ten odznak obhájce. Dokonce i tomu vzali? Skonfiskoval i všechny moje drahocené nástroje na útěk z vězení. A co si čekal? Chci říct... Žádný žalobce by přece nenechal uvěznit něco takového. A vzal vám i váš odznak obhájce? Ne, myslel jsem si, že je to zvláštní, ale... Když to vypadalo, že mi ho vezme, tak změnil názor. Zajímalo by mě proč. No to jo. Přijde mi... Těžké pochopit cokoliv, co v těchto dnech dělá, no v posledních dnech dělá. Tvůj kurejnský odznak obhájce. Celé ty roky si ho měl, i když už tvé obhájcovské dny jsou dávno sečteny. Ano, protože dračí oko je vetknuto do mého kréda. Ukázat světu, že drak se nikdy nevzdává, he? Huh?
Hele, Durku, proč pořád máš odznak, proč pořád ten odznak nosíš, když už přece nejsi obhájce, ne? Tenhle odznak je moje srdce a duše, synu. Nikdy se nepřestanu snažit realizovat svůj sen do svého posledního dechu. Drak se nikdy nevzdává, že jo? Přesně tak. Nahyju to Apollo, prohlašuji nebo provolávám, že obnovím legální systém Kurain jednoho dne, tak jak má být. Chci vám zanechat svět, v němž můžete žít bezpečí nebo svobodně před, jako můžete žít svobodně a nemusíte se bát tyranie. Nebo nebudete se muset bát tyranie. Vždycky říkal nám dvěma takovéhle věci. Nahyuta. Je snad důvod, proč jsi Durkovi odznak nevzal? Protože si pořád vzpomínáš i ty na tyhle věty? Na tahle slova? Opravdu doufám, že tomu tak je. Pepičku! Ty seš protivnej nějakej teď. Je 8 večer a ty seš protiva. Synku, mohl bys si ten odznak nechat u sebe? Jsi si jistý? Když přece nemohu ti vzít něco, co je pro tebe tak důležité. Právě proto zrovna chci, aby jsi ho nechal, Apollo. Protože vkládám svůj osud do tvých rukou. Dobrá, zajistím, aby byl v bezpečí. Myslíte si, že v tom bude nějaký trik. A teďka mu něco mám ukázat. Zkusíme toto. Připravil jsem ji sám, dobře ji využij. No, jsem překvapený, že si dokázal získat tolik informací. No, nebylo to jednoduché. Konec konců, všechny ty důkazy z atentátu byly ztraceny během požáru. A nově nainstalovaný režim Garan měl pod plnou kontrolou média. Každá stopa, kterou jsem měl, vedla nakonec, nikam nakonec nevedla. A jak tedy mám celý ten případ vyřešit? No, jakmile začne zítřejší soud, tak určitě na něco přijdeš. Konec konců, ten atentát nikdo neřešil od mého posledního soudu. Já doufám, že dokážu tu věc otočit dostatečně, abych získal vítězství, nebo abych vyrval vítězství ze spáru porážky. Ještě toto. Opatrně s tím. Po městě se s tím moc neukazuj, nebo budeš označen za rebela. Ale já nejsem rebel. Nebuď šílený, jsi členem Defiant Dragons jenom na základě toho, že jsi můj syn. Nebo co si myslíš, že to dračí tetování na tvém zadku je jenom ze srandy? Co? Ty máš tetování na zadku, Apollo, ukaž mi to. Klid, Athénon. On si zase jenom dělá srandu. Dobře, tak ještě spíš fotku toho otce, že? Toto je ono. To je jediná zbývající fotografie tvého otce. Dobře si o ní starej. To ano, jenom jsem překvapený, že po všech těch letech jsem ji najednou viděl. Tak je pravda, že jsem měl docela potíže ji najít a získat ji. Protože ji vyfotil nějaký evropský turista, který sledoval tvého otce. Poslal jsem jednoho ze svých mužů, aby jel do Evropy a hledal ho, našel ho a požádal ho, jestli tu fotografii pořád má. To všechny tyhle potíže, nebo respektive tam bylo napsaný, a jestli by nám ji nepředal tu fotografii. Ano. Takže ji nestrať, nebo tak. Já jsem říkal, že se jí dobře budu přece o ní starat, ne? Dobře, tak to taky ne, no tak... Jo, ta žena? To je pro mě, synku? Ne, jo. Thank you.
To jsem předložil, to jsem předložil. A můj právnický odznak. Dneska už něco takového tady neuvidíš. No, není to úplně něco, co bys mohl veřejně nosit, že ne? Jo, a kdybys to udělal, tak lidé by ti začali nadávat a házet na tebe věci. Jo, po tobě. Mají rajčata, keby jako zeleninu, dokonce i vajíčka na mě kdysi házeli. Já jsem řekl zeleninu, abych se s tím nemusel... To zní hrozně, ale aspoň neházeli kameny. Pravda. Navíc, jestli jsi dobrý v chytání věcí, tak to je docela začátek dobrého jídla. Co? No je to pravda, hodinová procházka ti v podstatě nahradí nákup. Tak to řeknu já, ale jako hodinová procházka ti může zajistit všechno, co potřebuješ na velký, milý, hezký, jakoby... salát, dejme tomu. Durku. To jsem, je mi líto, že jsem nikdy nevěděl, jak těžké to pro tebe muselo být, když jsi nás vychovával. Dobře, no tak... Toto? Našel jsem to tohle v hrobce, připomíná ti to něco? To je... Durku? Kde jsi to našel? No, mezi sochami mnichů, v hrobce. Je tvůj, Durku? Je to něco, co jsem koupil. Proč se najednou chová tak divně? Zajímalo by mě, když jsem to ztratil. No, dej mi to, je to pro mě důležité. Dobře. Jenom si to pro jistotu zapíšu pro do budoucna. Hele, je to motýl, že by to bylo synátora. Apollo, vzpomínáš, jak Inga říkal, že má pro Durka něco důležitého nebo drahého? Proč se ho na to nezeptáš? O, ano, zkusím to. Jo, no, díky Phoenixi, že jsi tu, aby si mě posunul dál. Co tím ministr myslel, když říkal, že má něco pro tebe drahého? A jako ve svých spárách. O kom to mluvil? Huh? No, Nahyuta mi přijde, že by to věděl, ale nechtěl mi nic říct. No, já nemám tušení, takže... No, ale jakmile jste se to dozvěděl, tak jste okamžitě poslechl ho na slovo. Takže mi přijde, že ten ministr byl velice blízko něčeho, na čem vám extrémně záleží. Někdo, na kom ti velice záleží a není to Nahyuta? Neříkej mi snad... Že by si měl nějakou novou kočenu, Durku? Ne, nebuď šílený, synu. Láska mého života byla Amara a teď je ona pryč a už žádná další nikdy taková nebude. Ale. A můj náramek, moment, znamená to snad... Durku, že by si se skutečně poznal s někým novým? Že by Athéna? No to snad ne. Vždyť je tak mladá. Je mi jasný, že to bude v části There Will Never Be Another. Počkej, on zavřel oko. Přijde mi, že jsi nervózní, Durku. Moment, neříkej mi, že se stydíš, protože je daleko mladší než ty. Nebuď šílený. Já jenom jsem v tenzi kvůli těm tvým vlezným otázkám. Každý by takhle reagoval. Aha. No dobře, ale teď on přece zavřel... Jo, on ho zavírá sám o sobě, aha.
Škoda, že tohle nejde posunout. No. Dívá se nahoru? Počkej. Jo, on se dívá vždycky nahoru. Proba, proč to nejde posunout? Hele, co je tady toto? Jo. Durku, neošálíš mě? Začal si v tenzi, byl si v tenzi v tu chvíli, co si říkal, ale teď je pryč. A neustále hýbeš s tou svou rukou. Díky čemuž něco tlačí proti tvému kabátu. Jak jsi to udělal? Jo, takže to je ty... V to své rukávu skrýváš fotku nějaké ženy. Přede mnou se takovéhle tajemství neutajíš, Durku. Teď si... Dejme tomu, že ty seš jakoby vdovec, ale jednoho dne mě představíš, ne? Dejme tomu. Já ti ale říkám, že žádná další žena není. Dobře, tak ukáž, co teda schováváš v rukávě? Jenom tohle, spokojen? Ale to je ten pendant, co jsme našli v hrobce Amary. Vidíš, já jsem se nic nesnažil skrýt. Tak proč tedy je najednou v tenzi? Durku, dovol mi se na to podívat. Hele, na co je tohle tláčo? Wow. To je obrázek Durka a nějaké ženy a vypadá velice mladě. To je stejná ženská z té fotky, ne? Co měl Inga v tom sejfu. Mondie, vy jste na mladší ženy, Durku? Durku, ty starý pse, ty jsi našel novou lásku. Prosím tě, přestaneš s těma nesmyslama. Tohle je Amara předtím, než zemřela. Pokud se podíváš pozorně, uvidíš, že i já jsem dost mladší. No jo, máš pravdu. To je blbý. No moment. Tuhle ženu jsem už přece někdy viděl. No když o tom teď mluvíš, není tohle ta stejná žena jako tadle? Tady. Ta žena v tom pendantu je stejná jako na téhle fotce. A Apollo, kde si to získal? No ze sejfu z Ingově místnosti. No, komnatě. Apollo? Pokud tohle je královna Amara, tak to muselo být vyfotografováno před alespoň 23 lety. Jenže to není možné. No jo, teď jsem si toho stejného taky všiml. A tady je důvod, proč ta fotka nemůže být 23 let stará. Protože je tam Defense Culpability Act. Podívej se na tu knížku. Má na sobě značku Defiant Dragoons. Ale ta značka neexistovala až do té doby, než ty si začal svoji revoluci, Durku. Takže tahle fotka musí být vyfocená až poté, co začala vládnout Garan. A to se nestalo přece do chvíle, než zemřela Amara, nebo byla zavražděna. Takže tedy, jak by Amara mohla být na té fotce? No moment, to by znamenalo, že Amara je pořád naživu? Uh.
Zdá se, že si mě dostal, synu. Moment, takže opravdu je to pravda? Durku, co ti myslíš, že je Amara pořád naživu? Já myslel, že byla zavražděna. To jsem si myslel i já. Ale zdá se, že se dostala ven živá, jenom aby garantský režim zadržel. Proč by něco takového dělali? No, když jsem utekl před zákonem a před 23 lety se začal skrývat, slyšel jsem šokující zprávy od špeha Defiant Dragons. Že se začalo mluvit o tom, že královna Amara byla v paláci zpozorována. A nakonec se ukázalo, že je to pravda? Ano, proplížil jsem se do paláce, abych to viděl na vlastní oči. Byla... Jo, snažila se držet při zemi, ale jinak byla jakoby fit, jako nevím co, jako... Vlastně byla fit. Takže tedy ten sarkofág v hrobce je prázdný? Ano. Celá ta hrobka je jedna velká šaráda. Garan ji postavila jako pódium a Amarininy smrti. Takže my nebudeme prokletí jejím duchem, to jsem ráda. A to je notická jaká random hláška. Ale byla v podstatě držena jakoby v domácím vězení. Tudíž jsem ji osvobodil a začali jsme utíkat. Tato fotografie byla vyfocena tenkrát. Podívej se, jak jsou jakoby, jak se usmívají od ucha k uchu. Ha? Ale na té kovové části otisk prstu. Hádám, že Durk ho tam zanechal náhodou, no omylem. Jo, jasně, tam už to vidím, no. O, pane Sarmadi, chtěla bych slyšet všechny detaily o tom, jak jste utíkal s královnou Amarou. No dobrá.